Tak dobrý den, přeju vám pěknou sobotu. Moje jméno je Ladislav Jackson, jsem historik architektury, působím na katedře teorií a dějin umění Fakulty výtvarných umění Vysokého učení technického v Brně. A nabídl jsem tady tuhletu krátkou přednášku vedení společnosti ochránců památek ve východních Čechách ze dvou důvodů. Tím prvním důvodem je, že jsem chtěl trochu snad zpříjemnit nebo trošku zatraktivnit ten sněm společnosti ochránců památek ve východních Čechách, protože z vlastní zkušenosti vím, že přimět členy k účasti na takových administrativních úkonech, jako jsou různé členské schůze, sněmy a podobně, a udržet na nich pozornost je poměrně obtížné, tak zde budu fungovat jako jakási kulturní vložka, ale současně jsem chtěl využít této platformy k tomu, abych připomněl roli významného architekta urbanisty Vladimíra Zákrejse nejenom v tom ustanovování základů moderního urbanismu v Československu, nejenom jako spoluautora prvního a významného regulačního plánu Hradce Králové, kterého se ostatně městské plánování drželo po celé 20. století, ale chtěl jsem připomenout jeho roli v pokládání jakýchsi nejenom praktických, ale i teoretických fundamentů památkové péče v regionu. Tím tématem Vladimíra Zákrejse já jsem se už několikrát zabýval, celkově ho považuji za neprávem zapomenutou nebo neprávem opomíjenou osobu, postavu ve vymýšlení urbanismu a regulace Hradce Králové a vůbec jaksi promýšlení a vymýšlení invence těch kvalit, kterých si na Hradci Králové ceníme jakožto na nějakém příznaku moderního urbanismu a vůbec té městské struktury, která je vlastně natolik bohatá a plná té městské veřejné zeleně, která vlastně prostupuje celým tím centrem města a zároveň vlastně kombinace starého a nového, kterého bylo právě dosaženo tím, že moderní architekti na jedné straně měli velké vize, měli příležitosti pro to je realizovat, ale zároveň ctili jakousi existující historickou vrstvu toho města. Takže na tom má velký podíl právě Vladimír Zákrejs a řekl bych, že daleko větší než právě ten tolik vzývaný a mytizovaný Josef Gočár. Tak v následujících 30 minutách bych si tedy rád položil otázku, jestli můžeme považovat urbanistu a architekta Vladimíra Zákrejse za pionýra systematické památkové péče v Hradci Králové, respektive v Hradci Králové a tom přilehlém regionu. Vladimír Zákrejs byl nepochybně postavou velmi mnoha vrstevnatou. Vladimír Zákrejs se nám objevuje jednak jako velmi významný publicista o tématech architektury, urbanismu, ale nejenom jaksi samotného urbanismu, ale především politiky urbanismu, protože pro Vladimíra Zákrejse bylo téma městského plánování vždycky tématem politickým, tématem administrativním a tématem jakéhosi zachovávání veřejného zdraví, tématem veřejného zájmu, vlastně zásadně nejvyššího veřejného zájmu, který by měl vždycky převažovat nad zájmy soukromými. Zároveň potom vstupuje do dějin 20. století Vladimír Zákrejs jakožto autor mnoha konkrétních urbanistických plánů nebo řešení návrhů konkrétních městských regulací. Mezi prvními to byl právě Velký Hradec Králové z let 1908 až 1909, na němž se podílel tedy s Josefem Šejnou a Václavem Rejchlem mladším. Vladimír Zákrejs byl také pedagog v letech 1919 až 1922, potom znovu v letech 1931 až 1933, se sice pokaždé nakrátko, ale poměrně významně zapsal do dějin
Vysokého učení technického v Brně. Potom v roce 1922, tedy krátce po založení Československa, ve kterém viděl jakousi příležitost pro realizování jeho ambicí na systematizaci metodického územního plánování, které vám vyložím za chvilku, co to znamenalo, tak nejprve spolu založil s Emilem Zimlerem Ústav pro stavbu měst, ve kterém se potom také angažoval třeba významný zahradní a krajinářský architekt Otokar Fierling při Masarykově akademii práce. No a v rámci té činnosti v Ústavu pro stavbu měst, který byl jakýmsi protipólem státní regulační komise, kterou ostatně členové Ústavu pro stavbu měst také velmi ostře kritizovali, tak se začal zasazovat o nový stavební zákon, protože Vladimír Zákrejs si uvědomoval, že vlastně ty systémové, ty strukturální řešení územního a krajinného plánování celého Československa je vlastně možné prosadit pouze prostřednictvím nového legislativního rámce. Nicméně to se mu nakonec nepodařilo, vlastně o to prosazování nového stavebního řádu se zasazoval po celá 20. léta a i to byl jeden z důvodů jeho frustrace a opuštění vůbec jaksi oblasti urbanismu. Potom v druhé polovině 20. let rozvíjel ideu Velkého Hradce, kdy byl teda povolán do Hradce Králové, aby nejenom navrhoval to, jak má ten Velký Hradec vypadat, jak se má propojit, jak má vypadat ta infrastruktura, ale aby to také jaksi organizačně, politicky vyjednával s těmi mezi těmi jednotlivými obcemi, které měly Velký Hradec tvořit. Potom v letech 1933 až 1934 probíhal soudní spor o autorství právě ideje Velkého Hradce s Josefem Gočárem, který si podle Vladimíra Zákrejse, tedy žalující strany, Josef Gočár neprávem přivlastnil. Ten soud skončil v zásadě tak, že Josef Gočár skutečně si neprávem přivlastnil tu ideu Velkého Hradce, přestože ten soud skončil s mírem. Podrobně to popisuju ve své knize Struktura města v zelení, moderní architektura v Hradci Králové. No a právě na základě těch frustrací z neprosazení stavebního řádu a toho soudu s Josefem Gočárem v roce 1933 Vladimír Zákrejs úplně opustil obor urbanismu a začal se věnovat vlastně úplně jinému odvětví, ve kterém se ale také velmi významně prosadil. A to byla právě dramatická tvorba především pro loutková divadla, která vlastně psal divadelní hry pro různé amatérské loutkové soubory, ale i třeba jaksi činoherní soubory. A to byla další role, další fazeta osobnosti Vladimíra Zákrejse. No a potom, kromě těchto aktivit, tak se potom také věnoval vlastně oživování odkazu svého otce, který se zabýval obhajobou pravosti rukopisu Královédvorského a Zelenohorského, kde teda vystupoval poměrně ostře, nebo řekněme radikálně, proti Tomáši Garriku Masarykovi a dalším, kteří zpochybňovali pravost těchto rukopisů, tak Vladimír Zákrejs vlastně v té argumentaci svého otce a vůbec jaksi i v té propagaci toho stanoviska jeho otce pokračoval. Vladimír Zákrejs se nicméně začal poměrně záhy angažovat také v Klubu za starou Prahu. Klub za starou Prahu tady v této době zdaleka nebyl nějakým konzervativním semeništěm staromilců. Klub za starou Prahu byl velmi živým prostředím, velmi živou platformou, která na jedné straně samozřejmě prosazovala zachování kulturního dědictví a zachování samozřejmě toho historického rázu Prahy, ale i dalších měst, protože velmi záhy vlastně Klub za starou Prahu rozšířil svoji působnost na celé české země, ale za podmínky, že ta historická centra, vůbec ty historické celky nebudou nějakým způsobem konzervovány, ale bude je možné dotvářet a doplňovat vlastně novou moderní vrstvou moderní architektury, která pochopitelně bude své rázná, která bude autentická, ale která samozřejmě bude nějakým způsobem pokorná vůči těm předchozím historickým vrstvám. V Klubu za starou Prahu se tedy v této době setkali takoví lidé, jako byl třeba Zdeněk Wirth, významný historik architektury, ale také prosazovatel a propagátor moderní architektury, mimo jiné třeba Jana Kotěry, který prosazoval nebo který vymyslel, přišel s tou takzvanou analytickou metodou, která právě umožňovala doplňování historického prostředí novými vrstvami.
No a kromě toho se tam setkali také aktivní architekti, jako byl třeba František Rojt, jako byl třeba Bohumil Hübschmann, velmi jaksi zapálený činovník klubu za Starou Prahu, ale jako byl právě třeba i Pavel Janák a další architekti této mladé, modernisticky smýšlející generace. Vladimír Zákrejs v roce 1908 vlastně uspořádal prezentaci klubu za Starou Prahu na výstavě obchodní a živnostenské komory, pro kterou navrhovali pavilony právě významní architekti, a editoval vlastně také tady tento katalog klubu za Starou Prahu, respektive té účasti klubu za Starou Prahu na té výstavě. No a pro Vladimíra Zákrejse na jedné straně byly samozřejmě inspirativní tady tyto myšlenky klubu za Starou Prahu, zachování tedy kulturního dědictví, zachování těch vrstev minulosti a té historické struktury, protože nikdy klubu za Starou Prahu nešlo o zachování jednotlivých solitérů, ale vždycky nějakého jaksi komplexnějšího ducha místa nebo komplexnější historické struktury. Ale současně Vladimír Zákrejs byl obrovským fanouškem architektury Otto Wagnera a vůbec jaksi myšlení Otto Wagnera o moderní architektuře a vůbec celé té vídeňské architektonické školy, kterou Otto Wagner založil, reprezentoval a po několik generací vychovával. Proto tady tedy ten citát Otto Wagnera, kterým ostatně Vladimír Zákrejs uvozuje tu svoji stať v té brožuře nebo v tom katalogu klubu za Starou Prahu z roku 1908. Jak ostatně tady vidíme, tak první věstníky klubu za Starou Prahu na jedné straně umožňovaly doplňování a ukazovali příklady tvorby moderních architektů, jak má být doplněna historická struktura moderní architekturou. To vidíme třeba tady. Tady máme vlastně z prvního ročníku klubu za Starou Prahu ten jakýsi manifest zásady ochrany památek a veřejné estetiky, na který spolupracoval právě Zdeněk Wirth s těmi aktivními mladými moderními architekty. Potom tady máme třeba jako ukázku na obranu Vyšehradu článek, ve kterém byl prezentován právě moderní návrhy Františka Rojta a Josefa Gočáran vlastně na zástavbu těsně pod vlastně Vyšehradskými hradbami. No ale potom tady máme i případ, kdy klub za Starou Prahu vlastně kritizuje dění v jiném městě, než byla Praha, a to konkrétně v Hradci Králové, ve kterém kritizoval právě výstavbu těch několika vícepatrových, čtyřpatrových domů na Velkém náměstí, které teda vlastně začal domem u Beránka, což byl architektura Rudolfa Němce, potom to byl vlastně ten dům Václava Rejchla mladšího, pardon, Václava Rejchla staršího s těmi někdy vlisy od Jana Kouly, pak to byla pochopitelně Všeobecný úvěrní ústav od, nebo pozdější Záložní úvěrní ústav od Osvalda Polívky, no a především tedy potom ten vysoký obchodní dům Špalek od architekta Vladimíra Fultnera. Takže tímto způsobem vlastně klub za Starou Prahu zasahoval do dění v jiných městech, ve kterých vlastně považoval tu moderní architekturu za škodlivou vůči tomu historickému rázu center měst. Nicméně Vladimír Zákrejs vlastně svoje nadšení z architektury Otto Wagnera prokázal ve stejné době tím, že přeložil jeho stěžejní spis Moderní architektura, který vydal nakladatel Jan Leichter. Co se týče smýšlení o urbanismu Vladimíra Zákrejse, tak po vlastně celou dobu, zhruba mezi těmi lety 1908 až 1914, Vladimír Zákrejs byl velkým propagátorem idei zahradního města. Tohle to je diagram a ukázky z knihy Ebenezera Howarda, který byl tím inventorem zahradního města. Přestože Ebenezer Howard nebyl architekt, tak vlastně vymyslel, jakým způsobem by měla být organizována struktura moderních měst, tedy nějaký centrální city, potom zahradní satelity, potom naprosto separované industriální zóny a vlastně všechno propojeno nějakou dopravní a městskou infrastrukturou. Cílem bylo pochopitelně oddělit rezidenční čtvrti od jaksi znečištěných industriálních čtvrtí tak, aby vlastně veškeré bydlení i bydlení těch dělníků, kteří pracují v těch zahradních městech, aby vlastně bylo zdravé. A mělo to vlastně sloužit samozřejmě ideálům, nějakým jako socialistickým ideálům, tak, aby vlastně dělnická třída dobře žila a byl naplněn nějaký její zájem šťastného a zdravého života. Ale na druhé straně vlastně to mělo naplnit, nebo ta argumentace byla taková, že to má vlastně naplnit i
soukromé zájmy kapitalistů, tedy těch vlastníků, těch továren a industriálních výrobních komplexů, protože zdravý a šťastný dělník vlastně rovná se výkonnější dělník. Nicméně Vladimír Zákrejs tady tyto ideje zahradního města publikoval v celé řadě časopisů, ať už to byly Krásy našeho domova, což byl takový konzervativní časopis, nebo to pak ale byl třeba i modernisticky orientovaný časopis Styl, pro jehož vznik inicioval Jan Kotěra, ve který vlastně věnoval celé jedno číslo čtvrtého ročníku právě zahradním městům. Publikoval tam právě třeba Rudolf Stokar, což byl taky velmi významný moderní architekt, Město budoucnosti, nebo pak právě Vladimír Zákrejs tady tuhletu ideu zahradní, nebo tady ten článek Zahradní město u nás, a nebo pak třeba i architekt Alois Kubíček, který mimo jiné měl i další nějaké styky s Hradcem Králové. Současně ale v časopisu Styl byl velký prostor právě pro památkářské ideje a propojení moderní architektury, která vstupuje do historického prostředí. Tomu bylo věnováno zase další jedno číslo časopisu Styl, ve kterém publikoval například Arne Novák, významný estetik a filozof, tady tento článek o malém městě, ale pak tam třeba publikoval také Zdeněk Wirth, text o malých městech. Ne náhodou tam jako ilustrace slouží právě různá východočeská města, především město Náchod, ale pak je tam i vlastně tahleta strana s těmi dvěma ilustračními fotografiemi z Hradce Králové. No a vlastně tady tahle ta idea oddělení té industriální zóny od té zóny obytné, tak měla vlastně být i řešením pro Prahu, vlastně pro tu velkou Prahu, že jo, která vznikla v roce 1922. No a byl to právě Vladimír Zákrejs s Emilem Zimlerem z Ústavu pro stavbu měst, kteří vlastně vymysleli, že by se veškerá výrobní zóna z Prahy měla přesunout do Polabské nížiny mezi Poděbrady a Nymburk. Tady tohleto řešení právě mělo reagovat na ty velmi neutěšené dělnické kolonie v Praze. Tohleto je například, to vlevo je ukázka z kolonie na Pankráci, kde vlastně samozřejmě ideálem pro to dělnické bydlení měly být samozřejmě ta zdravá, komunitně zaměřená rezidenční výstavba zahradních měst, jako máme třeba tady právě z toho jednoho článku v časopisu Styl. Vzorem pochopitelně byla některá anglická města. Potom třeba Vladimír Zákrejs publikoval samostatný článek, který vycházel z jeho vlastní návštěvy města Leicester. Co se týče toho přesunu, toho utopického přesunu výrobní zóny, tak tady vlastně máme tu Polabskou nížinu, kam se teda, tohle je teda snímek z ortomapy, z Google Map, kam se vlastně měla přesunout ta výrobní zóna. Tady vidíte, že vlastně tady uprostřed to šrafované měla být výrobní zóna, a to červené jsou právě dvě zahradní kolonie nebo zahradní města. Vidíte, že měly být poměrně velké. Ta jedna zahradní kolonie měla být velká jako celý tehdejší Nymburk. A tak vlastně měly vzniknout teda oddělené dvě zahradní města, uprostřed nich měla být ta industriální zóna, ze které pak měla být lodní doprava Polaby dál do Německa a tam, kam měla být ta výroba vyvážena. No a vlastně tady do tohoto systému, do tohoto způsobu přemýšlení, tedy zónování města po vzoru tedy těch zahradních měst, vlastně zapadá ten urbanistický plán Hradce Králové, do kterého jednak Vladimír Zákrejs se snažil implementovat ty svoje ideje a ideály metodického plánování. Součástí jehož byla i památková péče. Tohle to je vlastně poměrně unikátně dochovaná reprodukce té úplně původní ideje Velkého Hradce z roku 1909, kterou Vladimír Zákrejs navrhl pravděpodobně bez účasti Josefa Šejny a Václava Rejchla mladšího, jako jakýsi vedlejší produkt toho jejich plánu z roku 1909, který teda nakonec byl vítězný. Tady máme ten vítězný plán Velký Hradec od Vladimíra Zákrejse, Václava Rejchla mladšího a Josefa Šejny, který byl dopravní inženýr, který právě přináší tu ideu toho druhého městského okruhu, vlastně právě toho zonování, kde teda tady na severu mělo vzniknout zahradní město, na jihu mělo vzniknout zahradní město a vlastně ty industriální části se měly vlastně přesunout do severního sektoru města.
Nicméně velmi zásadní, tady máme teda to, jak si později představoval Vladimír Zákrys to metodické plánování. Vidíte, že je to jako velmi komplikovaný diagram, ke kterému pochopitelně dospíval postupně. Upravovací plán, který teda měl být státní, krajský, okresní a katastrální, do kterého vstupovaly vlastně tady všechny ty oblasti života, do kterého vstupovala sféra veřejné správy, do kterého pochopitelně spadala sféra práce a obchodu a výroby, a do kterého směřovala samozřejmě pohyb prostřednictvím nějaké infrastruktury, tedy vodních cest, železnice, dálkových cest, pouliční dopravy a městské dráhy. To všechno vlastně vstupuje tedy do toho metodického plánování, které ještě navíc, kromě toho, že vlastně je takovýmto diagramem, tak mělo mít několik vrstev a mělo vlastně postupovat induktivně deduktivním způsobem. Co tím myslím, ukážu za chviličku. Tohle to je vlastně jeden z náčrtků a důkazů toho, že Vladimír Zákrys uvažoval jednak o územním plánování Hradce Králové v širších krajinných a nějakých jako územních souvislostech a jednak uvažoval o územním plánování ve vrstvách. Vidíte tady tedy ty jednotlivé vrstvy. Třeba tady tohleto druhé, to je poměrně zajímavé, je zase vstup zeleně, nejenom tedy té městské zeleně, té struktury veřejných parků, ale právě i té zeleně zvenčí, tedy toho, že bude možné z toho města odejít skrz lesy, aniž byste jako přecházeli nějaké dálnice a podobně. No ale pak je tam samozřejmě i tedy ta silniční doprava, která teda měla mít, jak vidíte, ty tři městské okruhy. Metodické územní plánování mělo tedy postupovat následovně. A to bylo právě to, co Vladimír Zákrys chtěl dosáhnout prostřednictvím toho nového, po vzniku Československa, toho nového stavebního řádu. Měl vzniknout světový, mezinárodní a evropský upravovací plán, pak měl vzniknout národní plán, pak řešení krajinné, zájmový obvod, základní plán, upravovací, podrobný plán, upravovací až po jednotlivou stavbu. Takže vlastně opravdu od nějakých jako krajinných soustažností, které měly odpovídat národnímu plánu, kde samozřejmě měla být definována ta základní infrastruktura, co se týče dopravy, co se týče samozřejmě nějakých jako sítí a podobně, kanalizací a tak dále, nějakého jako systému, i třeba čističek vod a tak dále. Řešení krajinné, tedy nějakých jako širších krajinných vztahů, které budou samozřejmě založeny na nějakém jako geologickém reliéfu, vodních tocích a podobně, vodních cestách, zájmový obvod, pochopitelně ten národní plán upravovací měl samozřejmě obsahovat i dopravní tepny, tedy železniční, silniční i vodní, které potom definovaly ty další podrobnější plány. Až tedy po ten základní plán upravovací regionální, až po plány jednotlivých čtvrtí třeba. No a vlastně ten postup měl být takový, že nejdřív měly být naplánovány železniční trati, potom měla být naplánována silniční síť, nezastavitelné plochy z nejrůznějších důvodů, vodotoky, uprostřed máme ochranu památek, to je jako další aspekt, který měl být definován dřív třeba než systém kanalizace, dřív než systém veřejných budov a podobně, a dřív třeba i než rozdělení města na oblasti, rozdělení města na čtvrti. Jo? Prostě ta ochrana památek byla důležitá, jak si to je prostě od toho systému důležitosti. Soustavná kanalizace, užitková pitná voda, veřejné budovy a rozdělení města na čtvrti nebo oblasti. Ta ochrana památek je tedy přesně uprostřed. Tedy pochopitelně, že by ochrana památek měla jaksi být jednou z těch prvních v zásadě pěti nejvýznamnějších veřejných zájmů. Co se vlastně potom týče těch seznamů, tak vlastně ty seznamy Vladimíra Zákrejse jsou vždycky součástí těch důvodových nebo technických zpráv k těm jeho jednotlivým projektům, ale nejsou to jenom seznamy památek, ale je to vlastně vždycky velmi podrobné zpracování nějakého té lokální stavební historie. Například Vladimír Zákrejs nicméně, a to je právě i ten důkaz toho, že opravdu patřil bytostně do toho myšlenkového světa toho tehdejšího klubu za Starou Prahu. Protože se nezajímal nejen jenom o ty památky skutečně historické, středověké, barokní, novověké a řekněme
přelomu 18. a 19. století, což teda mimochodem v té důvodové zprávě k tomu regulačnímu plánu Velký Hradec z let 1908 až 1909 se třeba o té josefínské pevnosti a vůbec jakýchkoliv jejich pozůstacích a památkách vyjadřuje veskrze negativně, jako skoro až jako nějaká jako vada na kráse, pyha na kráse, negativní vliv a podobně. Tam takové výrazy tam padají, ale Vladimíra Zákrejse nesmírně zaujal stavební vývoj mezi zbouráním pevnosti v roce 1894, nebo respektive odkoupením pevnosti městským erárem mezi lety 1894 a tou současností, tedy rokem 1908, tedy těmi zhruba 16 lety, jak vlastně ta moderní výstavba probíhala. A zjistil, že vlastně nepříliš uspokojivě a proto je potřeba ten celkový regulační plán se všemi těmi širokými krajinnými a infrastrukturními vztahy. Takže tady vidíte, že součástí toho byla samostatná tabulka a samostatná jaksi přehled výstavby v té moderní době. První soupis památek je tedy součástí té technické důvodové zprávy z roku 1908. Tohle to je rukopis Vladimíra Zákrejse, který se ještě trošku liší od toho soupisu definitivního, který vám ukážu za chvilku. Řeč bude tedy celkem o třech soupisech památek od Vladimíra Zákrejse. Jak vidíte, tak tady v tomhletom soupisu památek stavebních, uměleckých a historických, jež by se měly zachovati, tak je to členěno tedy na tři části. Jsou to památky historické, jsou to památky umělecké a jsou to památky přírodní. Vladimír Zákrejs to členil, protože byl nadán nejenom jako analytickým myšlením, kterému umožňovalo tu publicistickou činnost, ale byl nadán i velmi systematickým myšlením, což ukazuje jaksi ten jeho systém metodického plánování, se kterým vždycky navrhoval a se kterým přistupoval k těm jednotlivým urbanistickým plánům nebo urbanistickým řešením. Tak vlastně vidíme, že jednak tedy si vytyčuje ten předmět, vytyčuje si, kde to je, pochopitelně, vytyčuje si důvod a pak nějaké jako další poznámky. Vladimír Zákrejs, jak vidíte, zjevně uznával hodnotu stáří, tedy jakýsi teoretický koncept Maxe Dvořáka, že jaksi věci památky jsou hodnotné, často už jenom proto, že jsou staré. Takže tady třeba pro důvod socha Panny Marie, socha svatého Jana Nepomuckého nebo kolej jezuitská, stačil důvod, že je to z roku 1912, 17, 18, 50 a tak dále. Nicméně tady zmiňuje třeba i památky vyloženě historické nebo památky, řekněme, národního charakteru, nějakých národních jako dějin, jako je právě třeba ten rodný dům lékaře Rokytanského, kde teda nejde o tu historickou hodnotu, o tu hodnotu stáří, ale jde teda o tu memorabilní památku, tedy že se tam narodil Rokytanský. Co se vlastně týče, tenhle ten seznam je čtyřstránkový, je to tedy rukopis, v tom konceptu té důvodové zprávy. Vidíte, že teda tady je to stanoveno podle čísla popisných. Pozoruhodná je třeba důvod Bílé věže, ne tedy, že je stará, že to je tedy historická manýristická stavební památka, ale že tam je znak města. Nebo třeba dům Václava Klimenty Klicpery, zase vlastně tam ten memorabilní důvod. A tak dále. No a památky umělecké, mezi které tedy patří třeba jenom některé části domů, jako jsou třeba fasády. Vidíte, že tady vlastně navrhoval chránit jenom fasády, na rozdíl třeba teda od domu číslo popisné 34, kde teda píše, že tam by se měl zachovat i celý dům. No a pak jsou to památky přírodní. Jsou to teda různá stromořadí, zahrady, vidíte tedy zahrady na parkánech, pak tedy jednotlivé veřejné parky. Pak je to tedy i seminářská zahrada, respektive zahrada seminářská Střelnice, což byl tedy ten vlastně ten západní část nebo západní cíp Žižkových sadů. No a pak jsou to jednotlivé stromy, tady vlastně vidíte jejich soupis a vlastně dopsaný ještě o několik dalších poznámek, na které zapomněl. Tohle to je ten definitivní seznam, který už je ještě trošku diferencovanější oproti tomu původnímu rukopisnému seznamu. Tohle to je tedy seznam, který je součástí té oficiální důvodové zprávy z roku 1909 k tomu soutěžnímu návrhu
Velkého Hradce, kde tedy tady už vidíte, že jsou sjednoceny památky historické a umělecké a pak jsou tady zvlášť památky přírodní, kde teda jsou zvlášť stromořadí. Vidíte, že těch stromořadí tam je poměrně hodně. Jsou to tedy třeba i podél spojovacích cest na silnici nebo stromořadí na levém břehu Orlice, ale i po pravém břehu Labe a podobně. Pak jsou to zahrady na městských parkánech, Důstojnický park, Žižkovy sady, Vonešovy sady, Seminářská zahrada a park Střelnice, který nám třeba v tom původním rukopisu chyběl. No a pak, jak vidíte, tak jsou to jednotlivé stromy. Háječek za Rudolfínem, což teda nebyla veřejná zahrada, nebyl to veřejný park, ale byl to park, který ostatně také navrhoval František Thomayer. No a pak tady máme ten seznam těch domů, těch jednotlivých stavebních památek, kdy tedy sloučil ty památky historické a umělecké, kde tedy Vladimír Zákrys v případě historických nebo stavebních památek navrhuje jakousi ochranu celého toho, té stavby, jako je třeba kostel svatého Ducha a tak dále, anebo navrhuje chránit třeba pouze fasádu. Vidíte, že tady vlastně třeba zůstalo to znamení města u Bílé věže a tak dále, dům Václava Klimenty Klicpery, vlastně Rokitanského dům a tak dále, rezidence kanovníků, kde tedy vlastně ty kanovnické domy zase navrhuje chránit úplně všechny. Co se vlastně týká ochrany loubí, tak tam vlastně plánoval ochranu veškerých podloubí na Velkém náměstí, domovní štíty, zbytky hradeb, zbytky ale středověkých hradeb, nikoliv tedy hradeb pevnostních. No a potom to byly ty jednotlivé fasády. Vidíte, že to byly teda zase především portál na biskupském semináři, domy na Malém náměstí, na Velkém náměstí, anebo potom teda i vlastně dva domy na Palackého třídě. Vladimír Zákrys tady tedy navrhuje jakousi diferencovanou památkovou péči, kterou mimochodem současný systém památkové péče neuznává, nebo respektive není možný v rámci současného památkového zákona, tedy chránit jenom určitou část nebo součást stavební památky nebo nemovité památky, což by nám v celé řadě případů velmi usnadnilo práci, velmi usnadnilo tu kvalifikaci, protože často musíme chránit celou stavbu, která není hodnotná úplně celá, jenom kvůli nějakému prvku. Tady tahle ta diferencovaná památková péče například slouží v Rakousku, kdy je možné chránit jenom určitý prvek nebo určitý aspekt nemovité památky a řekl bych, že funguje, nebo že je velmi ten systém je velmi důležitý právě třeba při ochraně památek moderní architektury, jak první poloviny, tak druhé poloviny 20. století, protože by nám to vlastně rozvázalo ruce v případě ochrany památek třeba jenom interiéru nebo třeba jenom nějakého konstrukčního řešení, zavěšené fasády a tak dále. No a pak tady máme třetí soupis památek. Vladimír Zákrys se vlastně tady tohohle toho systému metodického plánování nevzdal po celou svoji urbanistickou kariéru, kterou, jak jsem teda říkal, předčasně ukončil v roce 1933 a pořídil další soupis památek v roce 1927 pravděpodobně, tak jsou teda ostatně datovány ostatní dokumenty, v rámci nichž vlastně se nachází v pozůstalosti Vladimíra Zákryse tento seznam památek, tento soupis památek. No a tady vidíme, tady tenhle ten soupis památek je daleko rozsáhlejší a je velmi pozoruhodný. Jednak tedy zase chrání nebo navrhuje chránit určité aspekty nebo určité prvky jednotlivých památek. Vidíte, že zase je rozčleněn na přírodní památky, vidíte, že vlastně tady jsou zase Žižkovy sady, Jiráskovy sady, Vonešovy sady, Čechovy sady, ta stromořadí. Vlastně od toho minulého soupisu nám tady přibyly Čechovy sady a Jiráskovy sady, tedy respektive Důstojnické sady. No a pak tady máme jednotlivé domy, nebo respektive jednotlivé památky bez čísel popisných, což jsou teda kostely a jednotlivé umění ve veřejném prostoru. Všimněte si, že jsou tady třeba i památky relativně nové, relativně moderní, jako je třeba Jiráskův pomník v Jiráskových sadech, který byl v té době nový. A jsou tady potom i památky moderní architektury, které vlastně v té době nebyly ani 20 let staré, jako jsou Gočárovy schody a jako je Pražský most z Kiosky od Jana Kotěry. Takže vlastně opravdu v tom
té hierarchizaci těch památek ve stejné skupině, jako je katedrála svatého ducha, jako je Bílá věž, jako je kaple svatého Klimenta, tak se nachází vlastně i tyto nové památky. A to se vlastně týká i toho soupisu těch jednotlivých čísel popisných. Všimněte si, že to je vlastně soupis významných, spíš významných elementů nebo významných stavebních a historických prvků, než památek, které by se měly chránit. Nicméně navrhuje třeba tady číslo popisné 16, vlastně by se mělo chránit úplně celé, ale pak tady jsou domovní vchod, portál, fasáda, štítový dům a tak dále, nároží. A tedy. Takhle ten soupis vypadá, neukazuju vám ho, celý ten soupis má asi 8 stran z tohoto hustého strojopisu. A zase bych ale tady chtěl ukázat, že vlastně se tady navrhuje chránit právě dům číslo popisné 310, tedy ten grafitový dům na Eliščině nábřeží od Rudolfa Němce a Bedřicha Bendlmajera, nebo třeba i budovu ředitelství státních drah od Josefa Gočára, které vlastně ale v té době bylo ještě nedostavěné, paradoxně, a nebo pak tady vlastně celá řada dalších staveb od Josefa Gočára, no a nebo pak vlastně i celá řada činžovních domů, které vlastně jsou v zásadě obyčejné a které vlastně ani současná památková péče třeba nechrání nebo je respektive chrání pouze prostřednictvím městské památkové zóny. Všimněme si ale, že vlastně tady ta diferenciace oproti těm historickým stavbám, kde teda se popisuje fasáda, obraz, domovní vrata a podobně, tak vlastně tady v případě té moderní architektury u těch vyšších čísel popisných vlastně nejsou. Jenom třeba v případě významných architektů, jako byl ten Gočár nebo jako byl Němec a Bendlmajer, tak se vlastně uvádí jako ten důvod ta významnost těch architektů. Co jsem tím chtěl říct, vlastně chtěl bych ukázat na Vladimíra Zákrejse opravdu jako na průkopníka, pioníra památkové péče, pro kterého to systematické myšlení o urbanismu a územním plánování bylo vším. Zároveň se mu ale stalo osudným, protože se jednalo o systém natolik promyšlený a propracovaný, že Vladimír Zákrejs byl v zásadě nekompromisní při jeho prosazování a tudíž vlastně nebyl potom tedy prosazen do toho stavebního řádu, respektive do toho stavebního zákonu. Nicméně v případě Hradce Králové měl poměrně jako široké pole působnosti pro realizaci tady těchto myšlenek a právě díky němu vznikly tady tyto soupisy památek, které se v celé řadě případů vlastně překrývají s tím, jak byly později chráněny jednotlivé památky, ať už staré, starší architektury nebo té architektury moderní. Čas mu dal zapravdu i v případě těch nejmladších památek. No a co se vlastně týče toho vizionářství Vladimíra Zákrejse, tak si skutečně uvědomíme, že Vladimír Zákrejs byl schopen, ochoten a zároveň měl to sebevědomí a tu cílevědomost chránit památky moderní architektury, žijících architektů, žijících tvůrců. Mimochodem i právě třeba památky Josefa Gočára, kdy s Josefem Gočárem Vladimír Zákrejs ostentativně nesouhlasil v celé řadě případů, právě třeba i v případě zastavení Ulrichova náměstí, ještě daleko před tím jejich soudním sporem a tím vyhrocením těch vztahů, ale právě tady tyto kvality těm jeho realizacím v Hradci Králové jednoznačně uznával a považoval to za zcela přirozené a organické, chránit památky současné architektury. V situaci, kdy nejsme schopni a nejsme ochotni a nejsme schopni, ať už systémově nebo myšlenkově, chránit památky architektury, která je 50 let, třeba i 50 let stará, nemluvě o architektuře současné, připomeňme si třeba budovu státní studijní a vědecké knihovny od studia Projektil, která nepochybně má obrovské nadregionální kvality současné architektury a která ostatně už je taky nějaký ten pátek stará, tak vlastně kdybychom začali otevírat otázku nějaké památkové ochrany této architektury, tak vlastně se
setkáme pravděpodobně pouze s výsměchem. Takže v tomhle tom jsem chtěl se podělit o a připomenout, vyzdvihnout tu roli Vladimíra Zákryse a to jeho obrovské, jednak obrovskou systematičnost a jednak obrovské vizionářství. Děkuji za pozornost a užijte si zbytek soboty a sněmu společnosti ochránců památek ve východních Čechách.